A nejlepší pobočkou a velké překvapení vlastně, řekl bych, v republice se stalo v Kralupech nad Vltavou, kde nejlepší pobočkou se stala Lenka Machutová z Kralup nad Vltavou a doufám a pevně věřím, že máme spojení do Kralup, aby jsme se podívali a pozdravili nejlepší pobočku celé České republiky měsíce října. Dobrý den, Lenko, všechno nejlepší a gratulace k tomu úžasnému prvnímu místu. Děkujeme, hezký den, hezký pondělní ráno. Dobré ráno, já viděl jedno takové krásné emotivní videjko, které jste natáčela pár minut po tom, co měl jsem pocit, že vy vlastně bojujete o první místo v regionu a tak nějak z prvního místa v regionu z Dandy Samka se stalo první místo v celé České republice. Je to tak, nebo se pletu? Je to tak, já vlastně jsem mířila na 2 miliony, což pro nás, pro Kralupy, už byl velký milník, který jsme chtěli docílit. A pak se vtrhla soutěž o první místo v regionu a pak, když Zdenda Samek hodil do managementu, do Viberu, že Plzeň má 2,4 a já zahlásila, to není zas tak daleko, tak Zdenda pochopil, že máme nějaký rohošky. A vlastně jsme to vyházeli a byl to velký jako stres. No. Říkala jsem, že už to asi nechci zažít, mi bušilo hrozně srdce. Náhodou na tom videu jste vypadala velmi krásně, bylo to takové dojemné video, jenom bych vás chtěl upozornit, že to je video, které určitě spatří světlo světa minimálně na lednových seminářích, protože ty emoce, které tam jdou, jak se to tam jakoby ve vás jakoby mísí a co všechno tam povídáte, je úžasné. Vy máte jakoby krásný příběh, vy jste ještě nedávno pracovala jako asistentka pobočky, tak jenom jestli nám krátce můžete jakoby tenhle váš příběh osvětlit, jak se vlastně vůbec stane, že z asistentky se stanu vedoucím a krátce po tom, co se stanu vedoucím, se stanu nejlepší pobočkou celé České republiky. No, byla jsem ve správný čas na správném místě. Nastoupila jsem jako asistentka kontaktního místa na 3 hodiny denně ke Zdendovi Wittnerovi, který nějakým způsobem ve mně viděl nějaký potenciál a podporoval mě a celou dobu mě k tomu vedl. Před 3 lety mi předal kontaktní místo, my jsme se následně na to stali pobočkou, hned na to jsme udělali první milion, což bylo loni v září. A to pro nás byl velmi úspěšný rok a letos jsem říkala právě Pájovi Zámečníkovi, že máme milník 2 miliony. To, že budeme první v republice, tak o tom se nám ani nesnilo. Krásná práce. Je něco, co bychom pro vás, pro pobočku, protože Kralupy nad Vltavou, ještě nám řekněte Kralupy nad Vltavou, kolik to má vůbec obyvatel? 32 000. 32 000, takže pobočka s 32 000 obyvateli se stala nejlepší pobočkou v republice. Je něco, co bychom pro vás, pro pobočku mohli udělat, protože zřejmě bude probíhat nějaká oslava, pokud jsem to dobře pochopil z videa. Jestli tu oslavu už náhodou teda nemáte za sebou, je nějaká výzva, která by byla pro vás z naší strany realizovatelná? Naše pobočka měla jedno velké přání, protože někteří z lidí tady na pobočce se tam nikdy nepodívali, chtěli by jet na jednu noc na Buffalo. To byla takový velký přání celé pobočky a já vždycky říkám, že to, co si přejou, oni si přejou vlastně já. Takže to bylo takové naše přání, vyrazit na Buffalo, udělat si výlet a podívat se tam. OK. A pokud se nepletu, já z úst pana Morcínka už jsem slyšel, že je pro vás Buffalo připraveno, dokonce máte termín, pokud se nepletu, 30.10. Nevím, jestli k vám dorazila zdravice od Peti Morcínka? Ne, ještě ne. Ještě ne, tak zatím mám ke korekci jenom já u sebe na WhatsAppu, ale jako je moc pěkná a vlastně je tam potvrzení toho, že můžete počítat s Buffalem 30.10. Nemáte řešit vůbec nic mimo dobré nálady, protože všechno ostatní bude pro vás, pro celou vaši pobočku, zřejmě i z Dendu Samka a všechny lidi, kteří se podíleli na tom vašem úspěchu na Buffalu připraveno. Jsme moc rádi, moc děkujeme. Tak my také děkujeme a věříme, že váš příběh bude pokračovat dál a dál. Je to vlastně moc pěkné, Peťo, to je zrovna příběh na sociální sítě, tady tohle. To bych se možná s dovolením taky ozval. Tohle zrovna hledáme, za chvilku se k tomu dostaneme, takže myslím si, že to je přesně ta cesta, kterou potřebujeme. Až s dovolením teda přepošlu videjko, které se dostalo z Dandy Samka, spontánní video po tom, co Kralupy se staly nejlepší pobočkou v republice, tak si připrav kapesníky a napíšeš možná nějakou novou pohádku o Sněhurce, o Popelce, prostě bude to pokračování tohohle příběhu, protože je to skutečně velký příběh. OK, to zní lákavě. Tak ještě jednou moc děkujeme a držíme palce, aby se vám krásné výsledky podařilo zopakovat ještě několikrát. Všichni zdravěj. Zdravíme celou pobočku. Děkujeme. Mějte se krásně. Tak.
Opravdu jakoby pěkný příběh. Já vlastně měl to štěstí, když se Lenka tak nějak náhodou ocitla na manažerském školení, které tenkrát dělal Pavlík s Marťou Tušou a s Tomášem Štěpníčkou jako na Buffalo. A ona tam přijela tak trošičku jakoby na čumendu a to byl ten okamžik být na správném místě, ve správnou dobu, se správnejma lidma. Je to fakt jakoby pěkný, myslím si, že pro tebe jako pro marketéra to bude silný příběh. To bude muset asi nějak podchytit tohle a poslat to dál. OK.